Ahoj, krásný večer. Já vás zdravím, milí alchymisté, kdo zde jste naživo, nebo se ještě připojíte. Já chvilku počkám. Tak, už vidím očičko jedno. Doufám teda, nevím, jak se mi budou ukazovat komentáře. Jenom by mě zajímalo teda, jestli se vidíme, jestli se slyšíme. Děkuju za srdíčko a vidím, že se připojují očička, tak super, to je skvělý. Já si to zkusím otevřít ještě na noťasu, abych když tak viděla komentáře tam. A vidím, ahoj, ahoj Petronilko, ahoj Majo, ahoj Vendulko, zdravím vás holky. Ahoj, ahoj. Super, skvělý, skvělý. Nádhera. Nádhera, tak jaký jste měli den? U nás byl takovej docela pršelo a bylo takový vlhko, tak jsem si, nejdřív jsem se chtěla rozčilovat, ale pak jsem si říkala, že se nám to pěkně hodí do téma aktivace vody, takže jestli se rozčilujete, jestli u vás taky prší a vadí vám to, tak to bude asi tím, že máme dneska aktivaci cesty vody. Vendulka píše, nějak se sekáš? Co ostatní? Sekám se. Někdy to je jako takový, jo, takový lokální problém, jako. Co říkáte ostatní? Náročný víkend u nás, zima a mráz, tak to máte dobrý, no. Já jsem si myslela, doufala, že taky budeš, to pěkně vydrží. Ale ne, je prostě takový deštivý počasí. Mně se nesekáš. Uvidíme teda, zase doufám, zase to bude tou energií. Jo, jak prostě roste energie, tak někdy se to úplně prostě to nedává, no, ta technika. Je to dobré, píše Maria. Tak snad, doufám, tak komu se sekám? Vendul, tak když tak zkus se třeba odpojit a ještě zase jednou připojit, třeba to pak budeš mít lepší. Všechno v pohodě, píše Ria, tak super. Takže snad doufám, že to bude dobrý, no. Že nevymažem Facebook, tady naší energetickou aktivací. Hele, tak super, já mám teda velkou radost, že máme zase neděli, už máme zvládnutý 2 týdny našeho experimentu, to je skvělý. A taky, že se prostě, že si dneska zase dáváme aktivaci. Že si zase dáváme energetickou aktivaci. A protože to je takovej jakoby nástroj, jo, aktivace různých energií a ono to, jako když se řekne aktivace, tak člověk by si mohl myslet, hele, tak asi potřebuju někoho, kdo mě tu energii jako zaktivuje a kdo mi ji jako nahodí, ale ono to tak vůbec není. To je, jak už jsme si říkali, kdo jste byl na minulé aktivaci, Pampeliška, tak to je naše energie. Je to prostě my jsme se narodili sem na zemi a jsme prostě stvoření z energií, který sem prostě patří a který nám tím patří. To nejsou žádné energie, které bychom museli prostě si od někud půjčovat, někdo je v nás musel prostě rozdmíchávat, někdo je musel jako aktivovat. Ono je to v podstatě všechno o tom, jak si ty energie, jak s nima zacházíme my sami a jak si je prostě sami rozmícháme. No a proto vlastně tady tyhle aktivace dělám a chci dělat. Vy mě znáte většinou asi jako z pěstitelských programů, ale ono pěstování není nic jiného. Pěstování je prostě práce s energiemi.
Pěstování je práce s energiema, které prostě jsou na zahradě, které jsou kolem nás, které jsou zase nám daný, aby my jsme s něma zacházeli. Takže ono, když pěstujeme prostě, řekněme, salát, a tak je to prostě stejná energetická práce, jako když vlastně si teďka my sedíme někde v obýváku a prostě aktivujeme v sobě určitou kvalitu energie. V tomhle, mezi těma dvouma věcma, pěstovat salát a aktivovat nějakou energii v sobě, která nám pak usnadní život, není vůbec žádný rozdíl. Na energetické úrovni jsou tyhle dvě věci úplně stejný. A neliší se nijak jako, liší se jenom prostě, že z jedné máme prostě jakoby hmotný ten salát a z druhé máme skvělý pocit, máme vitalitu, máme chuť a radost do života, máme dobrou náladu, jo. Tyhle dvě věci se ale vůbec neliší, všechno je to jenom energetika. Já tady ty energetiky jsem zatím neměla v žádným svým programu tak nějak jako začleněný, ale tvořím na to nový program, kde se prostě tady tou pěstitelskou alchymii budeme zabývat do hloubky a budeme se jí zabývat tak, aby jsme se naučili s tímhle pracovat. Protože když se tohle naučíme, když si tohle prostě vezmeme jako něco, co nám prostě náleží, co není nic pro nějakých pár nějakých kouzelníků a bláznů, a když někdo si možná může myslet, že jsem šílenec, ale když si to prostě vezmeme za vlastní, tak nám to pomůže nejen s pěstováním zeleniny, ale s pěstováním jakékoliv životní reality, kterou se rozhodneme, že si chceme vybudovat, vypěstovat, jo? A proto prostě tohle je velice důležitý a my jakožto pěstitelé máme fakt nádhernou výhodu v tom, že prostě se učíme na té zahradě pracovat s těma energiema úplně prakticky. Není to žádný jako teoretický jenom, já nevím, jo, že si nějak někam sednu a na něco myslím a teďka se to zhmotní a splní. Ne, my prostě to používáme neustále. A je to prostě jako takovej trénink, takovej bootcamp té práce s energiema. Tak to jenom takhle na začátek, co tady vlastně děláme, jo? Protože ty energie jsou, jak jsem říkala úplně na začátku, kdo se připojil ještě až teďka, jsou prostě všude kolem nás, nejsou nijak jako, není to žádná magie, není to žádný prostě něco úplně jako ulítlýho a ujetýho, to je prostě je úplně jasná věc, že to tak je, že tady máme vodu, že máme vzduch, jo, že máme různý jiný energie, tady ty živly. No a my jsme jejich součástí, oni jsou součástí nás a prostě učíme se s něma pracovat, učíme se je aktivovat a učíme se s něma vědomně zacházet. A to je právě ten moment, teďka mám něco v oku. No, děcka. Jestli nemáte sebou nic na pití, tak si něco vemte, já mám takový půl litr dneska pořád sebou, protože jsem se na tu aktivaci fakt chtěla připravit. Já jsem vás ráno varovala, abyste se napili a já vám hnedka řeknu proč. Je potřeba si tu vodu doplňovat a obzvlášť dneska, a dneska se může stát, že i po té aktivaci, jestli jste teda třeba nepili dost, tak budete mít potřebu se pěkně jako hodně napít a klidně ještě i zítra. Jo, takže určitě si nezapomeňte tu vodu doplňovat a třeba si ještě rychle odběhněte teďka pro něco napití. Tak, teďka. Takže dneska nás čeká energetická aktivace a já jsem ji nazvala cesta vody, protože se zaměříme na aspekt té cesty té vody. Voda je živel, voda je element, který cestuje. Voda je element, který se pohybuje, který nemá pevný tvar, který nemá svůj nějaký jako, ani nemá pevný, jak se tomu říká, agregát, jak se tomu říká, jako že může být plynem, může být kapalná, může být pevná. A právě a nabírá tvar toho, kam vlastně vstoupí, tak ten tvar ta voda přijme.
Proto je voda takový živel, který je prostě, který nosí, který dokáže se vlít do jakékoliv formy a dokáže, je to taky nosný živel. Nosí skupenství. Děkuju, děkuju. Nevím, kde jsem vzala slovo agregát. Já myslím, že to je z němčiny agregát, zůstan. No, dobrý. Takže skupenství. Děkuju. Jo. Takže voda. Takže ona vlastně nemá svou vlastní, jako je taková proměnlivá, jo, je to takový proměnlivý živel. A my, a tím jsem chtěla začít, tím vlastně jsem si říkala, který živel bychom si mohli spolu takhle jako vyzkoušet a chtěla bych právě dneska jít na tu vodu z toho důvodu, protože máme teďka ještě zimní období. Podle tradiční čínské medicíny nacházíme v období zimy, nacházíme se v něm už od listopadu, tam je to trošku jakoby posunutý, ale ta zima už nám bude příští týden jakoby končit. Jo? 26. ledna podle tradičního čínského kalendáře končí vlastně zima a začíná přechodný období. Ještě jako nezačíná jaro, ale přichází 18 dní takového přechodného období. Já vám k tomu řeknu něco příští týden v těch mých ranních vstupech. Teďka se na to nebudu zaměřovat, protože bych chtěla zůstat u té vody. No a voda je jakoby živlem právě zimy a je v zimě právě velice důležitá. Voda je samozřejmě v těle, spojená s dvouma orgánama, to je jasný, s ledvinama a s močovým měchýřem. A hlavně teda ty ledviny jsou jako podle té tradiční čínské medicíny nositelem životní jiskry, nositelem našeho či, naší životní síly prostě, naší energie, životní energie. A to je taková ta dravá šťavnatost, prostě taková ta chuť do života. To je ta radost, se kterou se prostě děcka budí a okamžitě prostě vyběhnou něco, prostě mají plán a jdou to prostě praktikovat a dělat. Jo, prostě vůbec nic je od toho nedokáže odradit. To je právě ta síla těch ledvin. No a určitě to znáte, jak prostě člověk jakoby stárne, nebo nemusí to tak být a na tom právě i tady ve SPA pracujeme tím naším programem takovým, ale jako dá se to pozorovat prostě na lidech, že tady tahle ta chuť a tady ta radost z toho ze života, jen prostě proto, že je ráno, že jsem se zbudila, že je prostě, že svítí slunko, tak prostě ubývá, jo. A v zimě je to hodně právě vidět i na lidech, jo, jako kteří mají oslabený právě ten orgán těch ledvin a tady tu sílu, takže v zimě ještě míň mají chuti do života, ještě míň mají chuť vstávat a prostě míň tady té šťavnatosti. Ono je to do určitého prostě bodu i úplně v pořádku, protože ta zima je právě obdobím, kdy se ta energie stahuje a kdy se jakoby... kdy se i ta voda stahuje, že uvidíme to jako prostě u stromu, když prostě stáhnou tu svou sílu, tu vodu ze svých prostě nadzemních částí, jo, a z takového stáhnutí jako do centra, právě tady do toho našeho centra. A je to období velkého jinu, to znamená velkých jakoby emocí, jo. A taková hlavní emoce vody je strach. A to je taky taková emoce, která v zimě prostě hodně vyplave na povrch a hodně se jako ukáže. Ale voda je vůbec jakoby nositelkou emocí. Pamatujete si určitě na toho Japonce, jak on se jmenoval, Masaru Emoto, který vlastně to jakoby dokázal na fotografiích prostě molekul vody, který podle toho, jaká do nich byla vložena emoce, tak vypadaly úplně jinak. Jo? Tak a voda je naš součást našeho těla. My máme, když se narodí miminko, tak má 80 až 85% jeho tělesné hmoty je voda. Jo, 85%, to je děsně moc.
Jo? A prostě v průběhu života se to snižuje a prostě u dospělých je to 70%, takže těch 15% se jako doslova vypaří a vidíme to zase na té životní energii, na té energii těch ledvin. Tak ta voda prostě jakoby odejde. Jo? Samozřejmě voda je důležitá pro všechny procesy v těle, všechna biochemie stojí a padá na vodě, máme tady plodovou vodu. To je jako, o tom by se dalo povídat hrozně dlouho na to, o tomhle tom. A je to prostě velice důležité i pro procesy v zahradě, ale to zase do toho nechci tak jako zabředat, to bude spíš součástí toho programu, který tvořím. No a zajímavý na vodě je taky ještě jedna kvalita a to mně přijde hodně to, že voda, co je jakoby na planetě vůbec jako to množství vody, který máme na planetě, tak je jakoby od věka, je věčná. Ona ani nepřibývá, ani neubývá, ono je pořád stejně. Jo? A to mi přijde úplně fascinující, že vlastně ta voda je neustále v pohybu. O tom už jsme si říkali, že voda je takovej živel prostě pohybu a vlastně zůstává neustále v koloběhu. To všichni znají, že jo? To se učí v prvouce o koloběhu vody. My se k tomu za chviličku dostaneme právě při té aktivaci té cesty vody. No a takže ona jako nepřibývá a neubývá. Nám se někdy zdá, nebo je to tak jako, mluví se o tom, že jo, že ubývá voda z krajiny, ubývá, řekněme, srážek, no prostě v té krajině není tolik vody. Ale to je jenom vlastně otázka toho, že my vlastně tu vodu příliš rychle z té krajiny odvádíme pryč, ale zase to je zase součást, to je spíš takový jako zase pěstitelský téma, jak vodu a její kvalitu, všechny její kvality udržet u sebe, udržet v zahradě a udržet právě tady to či, tu sílu těch ledvin, udržet tuhle tu sílu my sami v sobě, ale taky v našem okolí, v našich vztazích, v naší zahradě, v našem domově, jak udržet tohle to prostě v chodu. A udržet tu energii u nás. Neodevzdávat ji příliš rychle, jako do toho oceánu. Jo? Tak. A teď ještě poslední, než se pustíme do samotné té aktivace, abych moc nekecala, abyste mě u toho zase neusnuli, je, že voda je jakoby je živlem, je elementem čištění. A ona vlastně, to známe, že jo, jako když umýváme nádobí nebo vytíráme doma, tak je to jasný. Známe to prostě, když se sprchujeme nebo koupeme, tak ta voda prostě odnáší všechnu špínu, je vlastně tím nosičem, který vlastně ji přijme jakoby do sebe a odnese ji pryč, jo. Takže je to živel prostě očisty, ať už prostě na úrovni fyzické, ale i na té energetické. A o tom to právě dneska bude, že ta voda je prostě je v nás, je na 70% v nás, jsme z ní stvoření a ona dokáže vlastně čistit naše energetické tělo, naši energetickou schránku. Co ještě bych chtěla, aby jsme si uvědomili, protože se k tomu dostaneme právě při té aktivaci, tak má voda tu tendenci, jednak prostě k nám přichází zhora dolů, ona vlastně, že jo, přichází s deštěm, prší prostě dolů, teče z kopce dolů, jasně, to je způsobený gravitací, ale ona prostě má tu tendenci, když se někam dostane, tak ona si hledá cestu. Voda, a tohle je důležité, aby jsme si zapamatovali i právě pro tu aktivaci, že voda a i ta voda v nás, myslete vždycky na to, že je to prostě i ta voda v nás si hledá cestu a voda ji vždycky najde. Když je něco někde netěsného, voda prostě vždycky najde cestu a dostane se tam. A druhá její taková kvalita je, že voda, když se prostě někam dostane a teče jako prostě nepřetržitě tam teče, tak ona vyplní, ona má tu
tendenci vyplnit každý prostor, který jakoby najde úplně jako do dokonalosti. Jo? Takže ona vlastně, ona vždycky hledá cestu a vyplňuje každý prostor. A odnáší sebou různý energetický usedliny. Ona odnáší usedliny, že jo, fyzicky, na těle, nebo někde prostě s nějakým hrnci, ale prostě i naše energetické usedliny, takový ty emoce, které jsme někde prostě potlačili, nikam jsme je nacpali do koutku a ne, chtěli jsme, aby na nás pokud možno nikdy nevykoukli, tak voda prostě je živlem, který je jednak rozpouští a jednak je sebou dokáže taky ale odnést pryč. A to je důležitý právě pro tu dnešní aktivaci, kterou se spolu jakoby naučíme, protože to taky není nic, co by jsme si udělali teďka jednou. A jak jsem vám minule, při té minulé aktivaci už říkala, jo, není potřeba prostě čekat, až někdo přijde a řekne, hele, udělám ti aktivaci, já tě zaktivuju a prostě budeš aktivovaná, když já tě zaktivuju. Ne, prostě to je něco, co děláme sami. Buď to děláme, nebo to neděláme, ať už sami, nebo s někým jiným. A ono tohle z toho je prostě je třeba skvělá aktivace, kterou si můžete vždycky, když stojíte ve sprše, tak místo, abyste třeba přemýšleli nad nějakýma problémama, nebo to je jedno, můžete i nad problémama, ale prostě dát si chviličku na to pár prostě nádechů a výdechů. Já vám za chvilku ukážu, jaký nádechy a výdechy zase si tady k tomu můžeme prostě jakoby přivlastnit a prostě použít. A vlastně dát si chviličku a dát si tady tu aktivaci a tím vlastně brát tu jako očistu, tu sprchu brát jako očistu jednak vnější, ale i jako prostě vnitřní našeho energetického těla. A nebo když jdete na procházku a jdete kolem řeky, dejte si pár tady těch nádechů a dejte si tady tu aktivaci té cesty vody a uvidíte, jak prostě, jak vám to, jak se začnou věci hýbat. Protože se začnou hýbat. Voda si hledá cestu, voda teče dolů, voda najde každou škvírečku a prostě dostane se úplně všude. Voda dokáže být jemná, velice jemňonká v tom, jak působí, takže se nemusíme bát, jakože, že to bude moc, jo. Ale samozřejmě voda dokáže být taky zatracený živel, jo? Jako když je taková povodeň, anebo když prostě, že jo, když se udělá paprsek jako vody, taky to prostě dokáže, že jo, řezat nebo cokoliv. Takže jako ona je jednak velice silná, ale taky velice jemná. A to je jako podle té, to je právě, to jsou její takový jakoby protiklady, které ona v sobě sjednocuje. Tak, já jsem si udělala poznámky, abych na nic nezapomněla. Jo, poslední ještě věc, kterou jsem chtěla říct, tak je otázka právě toho pití. Doufám, že teda máte, já se tam taky napiju. Tak, a otázka toho pití. Určitě to znáte, když zapomenete pít přes den, takže se to promítne i na naši náladu. A naopak, když pijeme hodně, když pijeme pravidelně, když si z toho uděláme zvyk, tak nám to prostě přináší jednat jako dobrý tělesný pocit, ale líp se nám myslí, ale kromě toho jsme taky mnohem napojenější na naši intuici, protože voda je taky takový intuitivní živel. A nese sebou, nese vlastně ty emoce, nese inspiraci. A taky různý jako mimosmyslový vnímání je taky jakoby lehčejc aktivováno. Prostě lehčejc to jede, když máme dost vody v sobě. Aby té vody totiž dost ztratíme lidi. Viděli jste, že my za den jenom dechem, jenom to, co vydechneme, tak ztratíme půl litru vody. Tady tohle je půl litr. A tolik vody prostě vydejcháme jenom čistě přes náš dech. Jo? A jenom přes kůži, aniž bychom se nějak potili, nějaký dělali sport nebo něco, ale jenom tím, že jsme, tak ztratíme litr. Jo? Takže bychom fakt vodní,
vodní tvorové, my jsme prakticky ryby přizpůsobený životu na ta souši trošku, jo. Takže proto je to pití důležitý i právě kvůli těm emocím, aby se to v nás hejbalo, aby jsme prostě to vyplavovali, jo, různý prostě fyzický, nějaký soli, nějaký prostě usazeniny, všichni víme, že jo, močový kameny a tak, to není vůbec žádná legrace, teda v tom močovým měchýři nebo v ledvinách. Ale podobný je to právě i na emocionální a na energetické úrovni. Takže určitě nezapomeňte pít, doufám teda, že máte vodu, protože teďka už přistoupíme pomalu k té aktivaci té cesty vody. Jo, já bych k tomu ještě chtěla říct, možná, já nevím, no, já jsem to jako až donedávna znala spíš tak, že buď prostě někdo řekl, hele, teď je prostě, teďka bude nějaký teaching, jo, a budu prostě něco říkat, něco povídat, dělejte si poznámky, abyste si to všechno zapamatovali. A teď prostě nastává ta aktivace a to je taková spíš jako meditace, zavřete si oči a tak dále. Ale to tak vůbec být nemusí. Já spíš jako pomalu procházím k tomu, že to začínám vidět jako takovej celek. Takže jenom abyste se třeba nedivili, když prostě to bude třeba o nějakým dechu, ale já začnu k tomu ještě třeba něco říkat. Jo? Jako ono to se to vůbec nemusí lišit. My vlastně děláme tady aktivaci už od 7. A teď si prostě dáme trošku více, teďka zaměříme třeba na ten dech, ale jenom trošku, protože k tomu patří i všechny ty ostatní věci. Takže já třeba i z něco z toho, co jsem teď už říkala, tak možná zopakuju, ale třeba to přijde zase trošku jinak tím, že budeme prostě v určitým dechu a v určité jiný, v jiným takovým nastavení jako té mysli. Takže jdem na to, jo? My si k tomu vezmeme na pomoc takovou dechovou techniku, která taky pochází z jógy a říká se jí ujjayi dýchání anebo dech oceánu. A mně to přijde právě s tou vodou takový jako hezký a já vám ukážu, jak se to dělá. On je ten dech jako i tak prostě prospěšný a prostě hezký, ale když si k tomu připojíme ten oceán, tak se nám to pěkně hodí do aktivace té cesty vody. Tak a my teďka vlastně, abyste věděli, co jako vlastně, jaká bude ta cesta vody, my se s tou vodou projdeme prostě tím jejím koloběhem a já vám k tomu třeba ještě řeknu, kde se zrovna nacházíme a co můžeme na tom kterém místě zažít. Jo? Takže nejdřív, vlastně ta voda v tom koloběhu, když si to tak uvědomíte, i třeba z té prvouky, tak ona cestuje mezi zemí a ona cestuje mezi nebem. Ona je vlastně jakoby takový živel, který tyhle ty spojuje vlastně jako matku zemi a spojuje to nebe, spojuje to našeho vesmírního Otce, když takhle chceme, jo, spojuje vlastně tady tyhle ty dva póly, jako té naší reality, té naší existence. Ale zase, jak už jsme si říkali minule, oba dva tady ty póly k nám náleží, jo, ty nás nesou. Takže jako první si dáme pár dechů, ale jak jsme to dělali minule, prostě nádech, prostě energii z matky země, seďte si nebo stůjte, to je jedno. A výdech s poděkováním zpátky. Dáme si ještě jeden. A teďka zase pěkně nahoru, až k tomu nebi. A výdech s poděkováním do vesmíru.
krása. Dýchejte pěkně dál. Tak a teďka si dáme, začneme v tom oceánu a začneme právě tím dechem toho oceánu. Nadechneme se nosem, hluboce, a vydechneme ústy. Zkuste to, zkusíme si to teď tak, aby jsme těmi ústy vydechovali nejen tak jako, ale prostě tak jako mocně, jo. Představte si toho půl litra vody, který vám prostě vychází z těch úst a my je, jak kdyby jsme dýchali na zrcadlo. Takhle, jo. Abyste cítili, že ten vychází ten dech. Tak a teď si v průběhu toho výdechu, takového silného výdechu, dýchejte dál. Zkusíme ta ústa jako zavřít. A štěrty skoro úplně přiložíme k sobě, budeme cítit ten dech, který chce jimi vyjít. No ze začátku, když to člověk nemá natrénovaný, tak je jednodušší začít ten výdech s otevřenou pusou a pak ji jako postupně zavřít tu pusu, jo? Aby jsme si uvědomili sílu toho dechu. Ono jde i ty rty jako otevírat, zavírat a tím vlastně modelovat jakoby sílu toho dechu trošku a uvědomit si, jo, jsem tam, cítím tam tu sílu. Tam jde o tu sílu. Tak a teďka, proč se tomu říká dech oceánu? To je proto, že si to musíme představit. Teď si představme, že my jsme vlastně se 70%, jako máme na planetě Zemi vody, tolik máme té vody v sobě. A teď si představme, že my jsme ten oceán. A vlastně s každým nádechem my si přitáhneme tu vodu k sobě. Když stojíte na břehu moře a vidíte prostě, jak ta voda jede těma obláskama nebo tím pískem prostě, no se stáhne se zpátky. A jede prostě ta vlna po té pláži. A zase se stáhne zpátky. A zase se stáhne zpátky. No i v tom dechu už je slyšet, dýchejte dál. Je v tom slyšet ten dobrý se do toho zaposlouchat a prostě slyšet to moře, slyšet jak to moře, jak ty vlny, prostě jaký zvuk to prostě vydává, když se ty vlny stahují zpátky a pak vlastně, když se zase pouští a když projedou prostě tím pískem, těma obláskama zase po pláži. Tak. Jestli chcete, tak to můžete podpořit jakým pohybem těla dopředu a dozadu, anebo do stran. Představit si, že jste v tom moři, jo, jak to moře s váma houpá a neusneme tentokrát. No prostě pěkně houpe s náma ta voda, ten oceán. Díky tomu dechu. Tak, pár takových nádechů a výdechů. A teď jsme prostě s tou vodou v oceánu, v tom velikém oceánu, který všechno ví, ve kterým je prostě všechna moudrost, všecko, cokoliv tady na planetě, odkud teče,
tak teče do toho oceánu. My si to dokážeme představit jako takovou špatnou věc, že tam teče nějaký prostě nějaký bordel z nějakých továren nebo něco takového. Ale musíme si to představit na energetické úrovni, že prostě do toho velkého oceánu, toho vědomí, stíká všechno a my jsme součástí všeho toho vědomí. Takže vlastně můžeme, máme přístup k čemukoliv, co tady do toho oceánu, toho vědomí a té vody v nás stéká. Takže to je první část na cestě té vody a my jsme prostě součástí toho velkého celku, toho velké, té velikánské kapky, té veliké, toho velikého množství té vody a všeho vědomí. Takže ještě jeden poslední takovej oceánovej dech. Teď začne cesta vody. Oceán si bere tu vodu a vydechuje ji směrem nahoru, jako páru do oblak. Můžete to zase podpořit tělem. Berem si tu vodu, berem si vědomí, berem si moudrost. A vydechujeme ji do oblak. Vydechujeme ji jako oblaka, vydechujeme ji jako vodní páru. A voda okamžitě začíná další svůj proces, a to je spojení. Ona se začíná spojovat dohromady, začíná se spojovat do kapek a cestuje nebem a v tom nebi je úplně blízko té vesmírné energii. Úplně blízko tomu nádhernému vesmírnému zdroji a prostě přebírá do sebe všechnu energii, všechnu nádhernou energii slunce, nádhernou energii z vesmíru, nádherný záření. A spojuje se, jak se blíží k pevnině, tak se zase spojuje do kapek. Voda je živlem družnosti, protože se vždycky má tendenci stékat do kapek. Uvědomte si, jak to vypadá na okně, když hodně prší, jak ty kapky stékají dohromady. A to je prostě voda, která se spojuje, která spojuje i nás mezi námi, protože mezi tou vodou, kterou mám já v sobě a tou vodou, kterou máte vy v sobě, není vůbec žádný rozdíl. Možná v sobě máme atomy, který ten jeden z nás vydechl a další je nadechl a tak dále. Prostě ta voda neustále putuje i mezi námi. Tak, ale teď jsme nad pevninou a v těch mracích jsme se nabili světlem z vesmíru, nabili jsme se a teď jdeme dolů, jdeme prostě jakoby, jako ta voda prostě, jako je požehnání pro zemi, tak prostě my jdeme s tou vodou dolů. Zase podpořte to tím dechem, dýchejte dolů. Dýchejte tu cestu deště. A to je teď cesta, která jednak žehná tu zemi, ale jednak začíná prostě proplavovat nás. Voda se okamžitě vsakuje a prostě prostupuje do všeho, do každé škvíry, do všeho pevného nebo rádoby pevného, prostupuje dovnitř. Prostupuje dolů dovnitř do země a teče pod zemí a tam jednak žehná tu zemi svou přítomností, ale taky se tam čistí. Ona tam vlastně odkládá to, co do sebe třeba nabrala někde, to tam odkládá, země čistí vodu. A ona vlastně ji prostupuje a vystupuje z ní jako pramen úplně čistěnká, úplně prostě křišťálově čistá. Voda v zemi vyplňuje ty dutiny, rozpouští v ní různý zase minerály, takže oni si vyměňují zase ty svoje informace. A jako voda nese emoce, tak nese i emoce té matky země, který zase, ona jí přinesla vlastně tu energii z nebe a teď si ty tu tam nechala a zase si odnáší další prostě informace, další energie, odnáší je zase na povrch a zase se spojuje.
Takže zase prostupujeme prostě tou zemí a vystupujeme na povrch a spojujeme se do potůčků, spojujeme se do těch pramenů a ty prameny do potůčků a potůčky do říček. A prostě, jak je, jako je potůček na horách takovej živej a to, tak je voda takhle veselá, takhle hravá. Jak když voda odnáší emoce, tak je odnáší i hravým způsobem, prostě hrou a radostí. Takže jsme prostě, ta země nás jako pročistila, teď jsme jako to dítě zdraví a hraví. A část z toho, část té vody si berou lidi na pití z těch pramenů, část přímo z podzemí a část si berou rostliny, berou si stromy, kořeny. A odtud voda zase prostupuje nabitá tou energií toho života z člověka nebo z těch rostlin, ze zvířat, prostupuje zase. Zase se spojuje do kapiček a zase stíká dolů a prochází zemí, stává se pramenem, stává se říčkou, stává se řekou. Pocitme si tu energii toho proudění v té řece, pocitme si ten mocný proud. To je proud toho našeho flow, to je proud naší kreativity, naší zhmotněné energie, když jede někam na mlýnský kolo, když jede na náhon, na pilu, když jede na elektrickou nějakou elektrárnu. Všechno tohle je energie té vody a je to ta energie, která je nám k dispozici. To je energie, kterou máme v sobě. My jenom jako člověk ji prostě vytáhneme z té vody, jakožto elektřinu třeba, jo? Prostě posloužíme si a máme určitý, já nevím, nějakých kilojoulů elektřiny. Ale tohle je to množství té energie, kterou nám ta voda přináší neustále v našem těle. Naše tělo funguje taky elektricky. Jsou tam biochemický a takový bioelektrický reakce, který prostě... který fungují taky na principu elektrických výbojů. Takže to je všechno, co vlastně nám voda dává. Takže jedeme tou řekou, jedeme řekou toho flow, té inspirace a zase sebou neseme prostě spoustu informací, neseme sebou moudrost, inspiraci, intuici. A právě flow, proudění našeho konání, dostáváme se do moře. Do moře! Do oceánu se rozléváme a můžeme si tam prostě zase spočinout po celé té cestě, kterou jsme prostě absolvovali. Tak, takže dostali jsme se zase do oceánu. A zase jsme na té pláži. Stahujeme se. A jako vlna prostě jdem na tu pláž. A zase se stáhneme. A jdem na pláž a ještě jednou. Jsme v oceánu, můžete klidně dýchat dál. Teďka, aby jsme tady nestrávili prostě celou noc, tak stačí, když jsme si to prošli jednou, koloběh vody všichni známe, že jo? Takže víte, o čem ta cesta vody je. Ale teď taky víme, že ta cesta vody není jenom o tom prostě, jo, kapka, pára, mrak, déšť a tak, ale je to i energetická cesta. A ta energetická cesta spojuje právě nebe, spojuje zemi, spojuje nás lidi, spojuje rostliny a spojuje oceán. On je vlastně ten koloběh té vody, tu cestu vody,
si musíme představit jako takovou, řekněme, ležatou osmičku toho nekonečna, toho nekonečného, jakoby, nebo toho množství vody, který prostě je neustále v tom pohybu, v té osmičce, neustále prostě stejnou cestou a neustále nosí nový a nový a nový a nový impulzy, novou energii, nový vize, novou inspiraci. Protože je právě na cestě mezi nebem a zemí. Mezi nebem a zemí. Je to ten element, ten živel, ve který tohle všechno v sobě prostě krásně nosí, všechno to v sobě dokáže uložit, dokáže to zase odevzdat na tom správném místě, třeba rostlinám u nás na zahradě, nebo nám jako nějakou minerálku a vůbec jako prostě součást nás samotných. Tak. Takže já se teďka napiju. Doufám, že vy taky. Je nádherné vody. No, požehnání, co tady máme prostě z vodovodu. Úplně čistou, nádhernou, pitnou vodu. Což vůbec není samozřejmý. Tak. Jak se máte? Já sobě teďka cítím takovou jako velikost toho koloběhu a velikost toho oceánu, kterým jsme vlastně, do kterého jsme doplavali. Vůbec se mě nechce přestat s tím dechem a ono to ani není potřeba, protože vlastně ten dech nás s tím oceánem spojuje, jakoby. Jestli máte chuť, napište do komentáře, jestli jste něco cítili, jestli něco vás prostě, já nevím, jo, něco jste zažili pěknýho s vodou. Vůbec se mi nechce přestat s tím dechem, ale ono je to tak, že, jak říkám, to je prostě taková jako součástí pranajámy, což je vlastně jakoby ta dechová yoga. A je to dech, který je i tak prostě skvělej. A už jenom prostě tím, že ho jakoby používáme i třeba v úplně všedních situacích, tak se na to můžeme napojit, jo, na to vědomí prostě té vody, té moudré, věčné, intuitivní vody v nás, která prostě má schopnost a která je tady proto, aby prostě rozpustila to, co je moc, a odnesla to pryč, přinesla něco novýho, jo. Na to všechno je prostě možný se na to napojit a prostě uvědomit si, že jsme součástí tady toho koloběhu a tím prostě si ten koloběh užít v sobě. Tak, nevím, jestli třeba něco píšete a mně se to neukazuje. Zatím teda nic nevidí. A Petra nějaká něco píše. Uvolnilo, paráda. No je to, že jak zaplavat si v oceánu, jak zaplavat si prostě v moři. Si to představíte, jak ležíte na těch vlnách, jak vás tak pěkně nesou. Super. Jo, Ria píše, jo, já to zatím taky. No, precítit nevím. Jo, to vůbec nevadí. To vůbec nevadí, protože, víš co, tam nejde o to prožívat nějaký prostě stavy, nějakého vytržení a tam. Protože i stejně jako ten dech, tak ta voda v nás, ta voda, kterou pijeme, tak je prostě úplně samozřejmá zase všednodenní věc, která prostě nepotřebuje být nějak jako, jo, aby jsme prostě nějak jako tančili nebo něco dělali prostě nějaký zvláštní věci, protože ona taková jako to prostě je. Chápete? Že ono není potřeba z toho dělat nějaký jako bububu.
nebo nějaký prostě velice, velice čarodějnický, magický něco, protože ono to tak prostě je, jo. A zkuste třeba, když, jestli si dáte nějakou sprchu dneska ještě nebo zítra ráno, zkuste si na to pomyslet a prostě, jo, jako proudit s tou vodou, uvědomit si, jak vás umývá vnitřně a prostě užít si to. Jo. Takže super, hele, já jsem ráda, já taky se cítím uvolněná a cítím se prostě jako napojená na ten velký koloběh, což je nádhera, jo, a taky vlastně to propojení mezi náma. Super. Tak jo, takže máme, kolik máme? Jo, super, takže jsme to stihli zase pěkně do hodiny, to je skvělý a jak říkám, ještě máme teďka vlastně do 26. máme ještě jakoby 3 dny v zimě a potom začne to přechodový období a já vám k tomu řeknu víc potom, protože pak třeba začnou být ještě jako jiný věci důležitý, no ale s tím teďka nebudu začínat a no, budu radši až ráno k tomu něco třeba řeknu. Jo? Takže mějte krásný zbytek nedělního večera. Nezapomeňte pít hodně vody, protože fakt se může stát, že budete fakt cítit jakoby žízeň. Já to tak trošku mám teďka, ale nevím, jestli je to u mě třeba tím kecáním. Ale ta voda prostě chce k nám. Jo? Takže pěkný večer a uvidíme se zítra ráno. Pěkný zbytek neděle, krásně se vyspíte a děkuju, že jste tady byli. Děkuju. Čau.